Pa pa da pa pa tum tum Ritrovano tum anche lì. tum Jednu Petrovaronte tu. Pam padam pam Oba pam se dají pam pam čerec padam roku. pam A víc už o pam něm padam pam nevím pam nic. pam pam padam pam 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 padam pam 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 padam pam pam Tetovaná teta. Mám jednu tetovanou tetu. Patří k ní strýcovaný strýc. Oba se mají čile k světu a víc už o nich nevím nic.